Čau, jsme u zápasu Česká republika versus Island, další kvalifikační zápas o Euro 2016. No a jsou tu neporažené celky naší skupiny a bude to velmi zajímavý. Vítěz tohoto utkání má už hodně zjednodušenou cestu k postupu na Euro. To znamená, bude to pro nás důležitý zápas, i když ne samozřejmě klíčový. Co se týče naší sestavy, tady v té hře v FIFA World Cup je sestava lehce neaktuální, je tam tuším ještě Sivok, ten snad už nehraje v reprezentaci každopádně. V rámci samozřejmě Petr Čech, je tam většina hráčů z toho současného výběru. Nevím, jak je to tady u Islandu, zase ty hráči tolik neznám. Jsou to samý hráči, kteří končí na Son, takže budou mít trošku problémy. Na těch zápasů máme tady už první protiútok, Jiráček zkusí na Michala Kadlece, Rosický a propasí na míč do pokutu, Jouzimi, tam je Petr Jiráček a gól! Vedeme 1-0, tak to je rychlej začátek. To jsme potřebovali dát Islandu první gól, protože opravdu tím se trošku uklidníme. No a Petr Jiráček, který nás teda, myslím, že v reálném zápase reprezentovat teď nebude. Takže páně, otevírá skore tohle utkání. Takže skvělý. Vidíme, že máme podporu plzeňského stadionu, i když v téhle hře je to nějaký amsterdamský stadion, buch ví co. Takže páně, jsme tady nastaveni jako domácí. Tak, teď máme další šanci na útok, Rosický se dostává k míči, ale Sigurðsson ho naštěstí zastavil, to je mimochodem hráč Swansea City, asi největší hvězda islandského výběru. Jinak je to tým, který nemá žádné vyloženě hvězdné hráče, ale hraje výtečně, takže musíme se na Island dát pozor, nepodcenit ho. Takže Sigurðsson, Severson stále u míče. Hledá, komu by přihrál a nakonec Jiráček mu tam způsobuje velký problémy, nakonec až na Sigurðssona musel dát, ale výborně, my tam hezky bojujeme a dobíháme ty míče a Kadlec tam má šanci a opět dal. A to bylo offside. Tady další nešvar téhle hry, ale náš hráč se tam zapomněl v offsideu, takže Severson bude vykopávat. Takže dlouhý centr do našeho území a zase offside, vidíte to, jak hold se na to nedávají bacha ty hráči. Takže teď musíme my Reitoral, tentokrát trošinku na pohodu, Rosický. Kozák. A Kozák zkusí vymyslet nějakou útočnou akci, ale Kozáku tam nikdo není. Trošku ještě musím pořešit tyhle úhly kamery, protože já opravdu občas nemám přehled, kde jsou mý hráči. Na ten radar, co je uprostřed obrazovky, se moc nestačím ani koukat. A občas takhle přihrávám do prázdna, i když myslím, že tam někdo je. Takže teď jsme tady opět měli Kadlec. Zkoušel doběhu na Kozáka, ale tam jenom brankář Helderson. A ten asi bude tedy rozehrávat další akce Islandu, už je to tady Anarsson na Gunjensna, ale tam už jsme my, Hipšman, Jiráček, Kozák, tam byla přidávka, zkoušel to tam pro pana Kadleca, neprošlo to, Reitoral, a špatně rozehrál, pozor, na u míče Gunjensson, Gunnarsson, Fimbogason, to jsou různý ta výslovnost, já fakt nevím, jak se to má číst, takže to berte jenom tak jako Kadlec, jde pasu na Plašila, Plašil to byla velká šance, teď výborně, islandský brankář tam vyběhl a v poslední chvíli ten míč vyrazil. Teď jsme měli jenom krůček od druhého gólu, ale teď tam byla velká chyba, Plašil po druhý a tentokrát už je to gól. Tam obránce Sigurðsson udělal velkou chybu, Plašil ho jednoduše obral o míč, podívejte se, by to tady vidět. A už ten po druhý se už nemýlil, tu první šanci ještě mu předtím brankář zlikvidoval, ale teď krásně umístil tu střelu a překonává už po druhé dneska brankář Halldórsson. Takže tady rozehrávka u míče Island. Zkusí samozřejmě něco vymyslet na naši obranu, protože přece jenom prohrává 2-0. Po 30 minutách není úplně skvělý. Gudjonsson. Gudjonsson stále zkouší centrovat do pokutového území. Výborně, tam byli naši hráči a Jiráček s Rosickým žijou dopředu. Kadlec zkoušel to pasem na Kozáka, neprošlo to. Anarsson. A výborně, zase jsme získali míč, Kadlec, zkoušel tam přihrát Rosického, Rosický dává na stranu na Plašila. Plašil tam má prostor, zkouší centrovat, ale tam je jenom Gunnarsson. Hupšman, Jiráček, Kadlec, zkoušel tam, a tam byl offside, tam byl Rosický v offsideu. Takže z téhle šance nic nebylo. Že Alderson opět bude rozehrávat, vykopávat. Takže to dlouhý center, naštěstí nejde offsideu jako minule. Tak, Gunnarsson u míče, stále Gunnarsson výborně, Suchý ho tam skvěle atakuje. Ještě ale Gunnarsson nakonec se dostal k tým přihrávce, pozor, je tam 40 hráčů Islandu. A teď až na poslední chvíli jsme zaženali nebezpečí a jeden z hráčů Islandu vykopl míč za bránu Petra Čecha a ten tedy může v klidu vykopnout.
Zkouší tu na Plašila. Oh, to byla trošku nepřesná, ale výborně, ještě jsme tu hlavičku zpracovali. Jiráček je u míče, zkusí to po křídle. Na Kadlece, Kadlec, Hipšman. Stále Hipšman, tam trošku problémy, Hipšman, naspátek na Kadlece. Ten tam hledal Rosického, ale špatně to udělal, že opět Island zkusí zavisla. A pozor, tam je Gudjonsson v docela dobrý šanci, naštěstí Reiter, ale se nám stihl vrátit a odkopl míč do bezpečí. Takže začali jsme dobře, vypadat, že Island teď asi změnil trošku taktiku, začal hrát trošku útočněji, co otevřeně. Hru je tady už 40. ale 5. minuta, bude tady konec prvního poločasu a vypadá to, že už se asi nic nestane. Kozák zkouší ještě něco vymyslet, takže co? Už se jim se stane. Je tady konec prvního poločasu a co je důležitý, vedem 2-0 po gólech Plašila a Jiráčka. 4-1 počet střel, to je docela slušná převaha. Začali jsme opravdu dobře, vlítli jsme na Island, žádný, nebáli jsme se, nepodcenili jsme soupeře, to mám radost. Doufám, že to takhle bude vypadat dneska večer v Reálu. Takže Plašil, Reiteral. Zkušená Rosického, Rosický ale neměl rychlost a byl tam obranej. Skulson na Finnborg, to ani přišlo, Sigurdsson, Gudjonsson, Finnbogason, Gunnarsson. No a Island pomalu a jistě postupuje směrem k našemu vápnu. Severson, stále Severson, zkouší centro, pozor, tam je Gunnarsson. No, naštěstí vedle, ale byl ten míč byl stečovaný jeden z našich hráčů, to znamená, je tady první rohový kop pro Island. Teď pozor, musí to ubránit, oh, výborně Petr Čech. Teď byl ještě podkopnutý. Takže Petr Čech zachránil tuhle standardní situaci. Reiteral zkusí rozehrát Rosického, Rosický. Zkouší do běhu, ale až moc prudce na Plašila, ten už to nestihl. Škoda, že Island vhazuje out. Anson. A Finn Bogasna. Tam je Gunnarsson a výborně, Sivok se tam skvěle dostal tomu míči. Rosický zkoušel do běhu a není to offside, Kozák na Kadlece, Kadlec střílí bohužel úplně vedle. Tak teď jsme měli gólovou šanci a bohužel jsme ji neproměnili. Uch jo, takže tady první střídání na straně Islandu a ještě, já se tam mám taky teda někoho, ať se síly na ledě trošku občerstvěj. Tak, takže Darida půjde. Místo Hipšmana. Takže zatím první střídání uvidím během zápasu, když tak provedu ještě jedno. Uvidím, jak to bude potřeba a na jaké pozici hlavně to bude potřeba. Je tady výkop od Haldorsonovy branky. Jdeme stále 2-0, že rozehraný to máme dobře, teď jenom nedělat chyby, ale to byl krásný pas na Smarsna. Pozor, teď se Island dostal do skoro přečíslení, Sigurdsson, tam má šanci, Sigurdsson se ještě u míče, výborně, teď Petr Čech předvedl zatím nejdůležitější zákrok tohoto utkání. Ještě tam centr a Petr Čech opět chytá. Teď předvedl Petr Čech opravdu, že opravdu pořád patří mezi nejlepší brankáře. Rosický, zkoušel do běhu na, a výborně, Kadlec se tam nakonec dostal, Kozák. Ale Islanděni tam zahustili docela tohle území. Pozor, a nakonec se dostal Island míči dřív a Haldorsson vykopává a teď jsme se tam předali míč nějak, takhle s Islandem navzájem, to úplně není dobří. Sigurdsson a Finnbogasna a to byl moc dlouhý pas, tam bude jeden naši hráč, no, nebo nakonec Petr Čech. Že 67. minuta běží, stále to vypadá dobře. Darida, a zkusíme znovu něco vymyslet, abych chtěl aspoň ještě jeden gól. Jiráček na Kozáka, Rosický, se nějak nemůžeme dostat dopředu. Teď Kozák ale nedoběhl ten míč, Gunnarsson tam byl dřív, škoda. Ale ještě ho tam stíhá jeden za Širáčů a pozor, je tam zase dlouhý pas, vypadá to, že teď Island snaží se hrát na breaky. Uf, naštěstí se naše obrana vždycky dobře vrátila a byl tady nakonec offside zase. Jo, podívejte se, kde jsou naši hráči až, to je hrozný. Takže další střídání na straně Islandu. Danielsson místo Sigurdssona nabíhá na hřiště. A je tady zase dlouhý pas do našeho poloviny hřiště a pozor na Gunnarssona. Výborně. Výborně, ještě tam musí Plašil zažehnat situaci. Výborně, Kozák. Rosický. Kadlec. Kadlec stále u míče. Ale. To bylo trošku zbrklý. Já jsem chtěl dát předávku do běhu na Rosického, ale trošku jsem přehnal sílu střely. Takže tady výkop opět od Haldorsonovy brány. Pozor na Gunnarssona, stále drží míč. Gudmundsson, to je hrozný ty jména. Danielsson. A Darida tam toho atakuje, ale pozor, ještě Severson, pořád Island má míč až teď, Kadlec.
Nakonec obral o míč jednoho z hráčů Islandu a můžeme zkusit dopředu my, ale ne, nevyšlo to, byli jsme zastavený u zárodku toho útoku. A teď tam dobře bojujeme ovšem a zase, vždycky vybojuje míč a špatně přihrajeme a jednoduše se ho zbavíme. To není úplně dobrá vizitka našeho týmu, protože trošku naši hráči zlenivěli po tom druhém gólu. Už tam není takový ten tlak a teď jsme opět zažehnali nebezpečnou situaci a zase podívejte se na Kozák, jak to odkopl ledabile. Nejspíš naši hráči dostane od trenéra Vrby radu už jenom bránit a soustředit se na udržení míče mimo naší polovinu, což není úplně pro diváky atraktivní fotbal. No ale teď, možná teď se něco stane. Kadlec, zkouší na Jiráčka, Jiráček teď do běhu zkoušel ještě na Kozáka, ale ten, nevím jestli to odkople, ale jenom do náruče Haldorsna. No je tady 90. minuta, nastavuje se jenom jednu minutu, takže vypadá to, že opravdu tenhle zápas vyhráváme. A je to tady, tým České republiky poráží Island 2-0, po gólech Plašila a Jiráčka, ještě se podíváme pak na sestřih. Takže mám radost, doufám, že dneska večer se našim skutečným hráčům podaří tenhle výsledek zopakovat nebo třeba i vylepšit. A mám radost, že jsme vyhráli, doufám, že se vám to líbilo, díky moc za pozornost, mějte se, ještě se podívejte na sestřih těch gólů. Čau!